Dobrý den, přátelé! Máme tu 129. den roku, 9. května a k tomu pondělí. Vítám vás na polubě monitoru, který se za pár minut vydá na skoro hodinovou plavbu v našich, ale i cizích mediálních vodách a bude se snažit vyhýbat těm mainstreamovým, i když se občas přihodí, že cenzorům něco uteče a pak stojí za to to vidět i slyšet. Například včera se mi srdce tetelilo blahem, když jsem na primě u zoufalé Terezie Kašparovské, nebo Tománkové, mně se to furt plete, viděl judr, myslím, že k titulu judr v tomto případě patří uvozovky, když jsem viděl ten zaseklý kolovrátek Plzeňské školy plné práva, bohorovného a všemi uznávaného právníka Marečka Bendů, a byl rozčílen z toho, co si mu dovolil říct Tomio Okamura. Bože, to byl lahodný pohled. Ale pojďme dál. Nejprve se podíváme na dnešního oslavence Jímše je Ctibor, jeho šméno dnes může znít poněkud archaicky a co je v dnešní době poněkud příznačné, také jeho význam může být pro mnohé poněkud zastaralý. Který muž by se však nechtěl chovat čestně? Muži jménem Ctibor to mají ve výjimku, a dle významu svého jména také mají odvahu o svoji čest bojovat. Ale když se podíváte do nejvyšších pater naší politiky, tak budete jen kroutit hlavou. Je pravdou, že tam se žádní ctiborové ale nenacházejí. Ctibor, archaicky tež Stibor, je mužským přesným jménem slovanského původu. Vzniklo ve staroslovanštině složením dvou slov První část jména pochází ze slovanského slova čest, druhá pak ze staroslovanského bojky s významem bojovat. Jméno Ctibor se tak vykládá jako bojovník za čest nebo také čestný bojovník či bojující za čest. Nějak jsem nezaznamenal, že by mužské jméno Ctibor mělo i ženskou mutaci. U nás je 1020 borů, takže jméno trůní na 171. místě na žebříčku popularity. I dnes se podíváme do historického kalendáře a přečteme si tam mimo jiné následující. V roce 1346 papež Klement VI. povolil Karlu IV. založit klášter Emouzy, kde směl být v liturgii užíván slovanský jazyk. 15. května, ovšem v roce 1945, K.H. Frank opustil z Prahu a s rodinou a suitou nejbližších spolupracovníků odjel směrem na západ do amerického zajetí. V Rokycanech však byla jeho autokolona zadržena a předána příslušníkům Petnovy armády. Frank se nedostal před Norimberský tribunál, protože po intervenci plukovníka Echera byl vydán k potrestání do Československa, kam ho vrátili 7. srpna 1945. A tím se dostávám k tomu nejdůležitějšímu, co se k datu 9. května vztahuje. Toho dne v roce 1945 vstoupili vítězně do Prahy tankové jednotky rudé armády a pomohli ukončit válku. K tomu ve skratce. Po dobití Berlína v květnu 1945 připadla Leliušenkovi relativně nevděčná úloha otočit vyčerpané vojáky naspět a provést pražskou operaci, která byla zahájena hlavním útokem popolední dne 6. května, kdy se vojska prvního ukrajinského frontu Uriesi poblíž Drážďan dala do pohybu. Rychlé tankové úderné skupiny 3. a 4. gardové tankové armády obešly Drážďany a postupovaly směrem ke Krušným horám na Mostecko, Lounsko a Kladensko. Německá armáda v tomto prostoru kladla jen slabý odpor a tak jednotky postupovaly poměrně rychle, a to i vzhledem k deštivému počasí. Lelušenkovi tankisté provedli mimořádně náročný 80 kilometrový přesun po pravém břehu Labe a spolu s tanky generála Rybalka a dělostřelci generála Kožuchova vstoupili směrem od Mělníka 9. května do Prahy, kde se následně spojili s jednotkami druhého ukrajinského frontu. Traduje se, že do Prahy věl jako první tank s číslem 23 Ovšem těžko to lze ověřit, nepsilně pochybuji o tom, že na okraji Prahy někdo sledoval, který že to tank přejel jako první její hranice. Pravdou je, že do centra, přesněji na Klárov, se jako první dostal tank T-34 číslo 24, který se zde střetl se čtyřmi německými stíhači tanků Hetzer a po zásahu z protitankového kanonu byl zničen, přičemž zahynul velitel tanku poručík Ivan Gončarenko. Ostatní členové posádky zničení svého tanku přežili. Touto shodou okolností se do popředí dostal onen tank s číslem 23, který jako první věl na staroměstské náměstí. Odtud zřejmě pramení to, co se tradovalo dlouhá léta, že tank 23 byl první, který do Prahy přijel. Pro mě je datum 9. května datem osvobození Československa, navzdory tomu, že se po změně režimu po roce 1989 změnil datum osvobození na 8. května. Tohle lze ilustrovat i na tom, že včera Eurohujersko-Londýnsko-Američtí rektáni alpinisté a jejich slouhové dělali bordel u vstupu na Ošlanské hřbitovy z ulice u nákladového nádraží tam, kde se nachází čestné vojenské pohřebiště vojáků rudé armády. Ti duševní mrzáci si při svém odpudivém chování vůbec neuvědomují, díky svým vymitým mozkům, že kdyby nebylo i těch padlých, jejichž ostatky odpočívají na tomto pohřebišti, ani oni by tady dnes nebyli, ale to je na jiné povídání. V každém případě všichni, kteří položili život za osvobození naší země od německého fašismu a nacismu, si zaslouží naší úctu. Teď už se ponořme do vod mediálního prostoru, protože monitor vyplouvá. A hned na začátku si dáme článek: Masaryk se musí v hrobě obracet. Čechy vytočila fialová návštěva Německa před dnem vítězství. Z CZ24 News který vlastně na předchozí úvod navazuje. Český premiér Petr Fiala se pochlubil návštěvou Berlína a sdělil, že v rámci jednání obě dvě strany dospěly k tomu, že Německo pomůže Česku s nahrazením vojenské techniky, kterou Praha poslala na Ukrajinu. Rovněž zmínil i dohody v energetické oblasti. Češi ale tyto zprávy berou v kontextu historickém. Petr Fiala na sociální síti zveřejnil propagační video ze své návštěvy Německa s popisem čelních dle něj výsledků schůzek v Berlíně. Za prioritní body označil rozhodnutí, že Německo nahradí Praze těžkou techniku, kterou poslala na Ukrajinu. Návštěva v Berlíně přinesla dobré výsledky. Německo pomůže naší armádě nahradit těžkou techniku, kterou jsme poskytli Ukrajině, uvedl premiér. Za druhé nastínil dohody týkající se plynu, díky nímž by se údajně měla Česká republika zbavit závislosti na ruských energetických zdrojích. Začínáme také jednat o posílení ropovodu TAL a společném využití terminálu na plyn. Tyto kroky nám pomůžou zbavit se energetické závislosti na Rusku podotkl Fiala. Čechům se ovšem tento přístup k ekonomickým záležitostem nelíbil. Podle uživatelů je nelogické, že stát na začátku tuto techniku rozdal, aby pak následně o ní žádal sousední země. A tady je pár reakcí ze sítí. Nejdříve se rozdáme, abychom pak žebrali. Za babiše bylo líp. A stejně to podle uživatelů vypadá i v oblasti česko-německých plynových dohod. Zaplatíme Němcům část terminálu na plyn, budeme kupovat LNG od největších světových agresorů, spekulanti nás oškubou na burze v Lipsku a Němci trhnou nějaké to euro za tranzit. V skutku hůře to asi vymyslet nešlo. Je skvělé se zbavit závislosti a nahradit ji jinou závislostí. Levnější. Další označil návštěvu Německa před výročím dne vítězství je velké vlastenecké válce za pokrytectví. Vy vlasti zrádce, že se nestydíte. Jste měl být doma a poklonit se doma všem obětem nacizmu a ne v Německu. Že vám není hamba. Měl byste chodit kanálama. To je naprosto neuvěřitelné. Stydím se za vás. Nejste premiér České republiky. Rozhorčuje se jistá Jiřina Sapíková. Ten, kdyby neměl ty ruce, tak sami nedomluví, že by měl někam jezdit zrovna v tuto dobu, že mu to není blbý, píše další. Rovněž za nevhodné je označeno i to, že Fiala de facto poklonkuje nacizmu a přitom nadává na Rusko, které zbavilo Evropu hnědého moru. Putin může za to, že Fiala vzdává hold fašistům, to nemyslíte vážně. Řekněte USA a EU, ať se na to vykašlou a tak bude klid. Podotýká další. A zaznělo i toto. Je to nacifikace Evropy, vzývání banderovců, vše jsou procesy řízené globalisty. Toto je pouze začátek, na podzim budeme všichni čučet. Proč myslíte, že tato naše vláda blokuje weby? Nechtějí, aby lidé věděli, co je čeká na podzim. A jistý Jan Dias to uzavírá. Chudák Masaryk se musí v hrobě obracet. Benešne, ten dirigoval z Anglie, když Češi hynuli. A Fiala? Bez komentáře. Bude-li mít někdo pocit, že to, co následuje, je vyčichlá historie, tak se mílí. Chování vůčích zemí NATO je stále stejné, pořád do kolečka dokola jako přes kopírák. No jen si to poslechněte. CZ24 News Nové důkazy Zločinecký útočný pakt NATO zavraždil Kadáfího, aby zabránil vzniku Africké unie. Zavraždění Kadáfího sebou přineslo rozvrácení Libie, kde dodnes v části země operují islámské bojůvky ve stylu ISIS. Pro Evropu pak znamenalo bezprecedentní invazi z Afriky, neboť za Kadáfího neprůchozí Libie se po jeho smrti stala doslova průchodákem. Proč byl ovšem Kadáfí zlikvidován? Proč musela být Libie rozvrácena? Komu se to hodilo především? Samozřejmě je již delší dobu známý fakt, že vražda Kadáfího se hodila především Sarkózimu, tehdejšímu francouzskému prezidentovi. Sarkozy však nebyl jediným, komu nějakým způsobem Kadáfí překážel. Tyto informace jsou k dispozici již nějakou dobu, ale jsou stále vysoce výbušné vzhledem k úsilí válečných štváčů podnítit Evropu do války proti Rusku. Z e-mailu Hillary Clintonové se vynořuje jasný obrázek. Kadáfího 143 tun zlata, plán na vlastní africkou měnu a plán sjednotit Afriku jako krále králů vedli k jeho krvavému svežení. Stejně jako Putin, byl i Kadáfí médií pronásledován jako šílený despota. Dnes 17. března 2011 přijala Rada bezpečnosti Organizace spojených národů rezoluci 1973 o situaci v Libii, kterou navrhla Francie. Rezoluce vytvořila základ pro vojenskou intervenci v libijské občanské válce a zmocnila členské státy OSN k přijetí všech nezbytných opatření na ochranu civilistů a civilně obydlených oblastí. Prezident Barack Obama telefonoval francouzskému prezidentovi Nikolasi Sarkozymu a britskému premiéru Davidu Cameronovi po hlasování Rady bezpečnosti OSN. Všichni tři se shodli, že Libie musí okamžitě dodržovat všechna ustanovení rezoluce a ukončit násilí proti civilnímu obyvatelstvu Libie. O dva dny později, dne 19. března 2011, se na pozvání prezidenta Francouzské republiky konal v Paříži pařížský summit na podporu libijského lidu. Na konci summitu bylo přijato prohlášení. Situace v Libii je netolerovatelná. Vyjadřujeme spokojenost po přijetí Rady bezpečnosti OSN číslo 1973, která mimo jiné vyzývá k okamžitému a úplnému příměří, povoluje přijetí všech nezbytných opatření na ochranu civilistů před útoky a zřizuje bezletovou zónu nad Líbí. Na tiskové konferenci v Paříži americká ministrině zahraničí Hillary Clintonová prohlásila, že se mezinárodní společenství spojilo, aby hovořilo jedním hlasem a vyslalo jasný a konzistentní vzkaz. Násilná kampaň plukovníka Kadáfího proti jeho vlastnímu lidu musí skončit. Po setkání s Hillary Clintonovou a dalšími hlavami států a vlád v Paříži prezident Sarkozy prohlásil: Společně s našimi partnery se Francie rozhodla hrát svou historickou roli. Účastníci se dohodli, že použijí všechny nezbytné prostředky, zejména vojenské, k prosazení rozhodnutí Rady bezpečnosti Organizace spojených národů. Proto se naše letectvo, po dohodě s našimi partnery, postaví proti jakékoliv agresi letadel plukovníka a Kadáfího proti lidem v Benghází. Libijský lid potřebuje naši pomoc a podporu. Je to naše povinnost. V Libii je míru civilní obyvatelstvo, které chce pouze určit svůj vlastní osud ve smrtelném nebezpečí. Je naší povinností odpovědět na jejich volání. Dnes zasahujeme v Libii v rámci mandátu OSN. Děláme to proto, abychom ochránili civilní obyvatelstvo před vražedným klamem režimu, který ztratil veškerou legitimitu tím, že zabil své vlastní obyvatelstvo. Ve stejný den zahájila koalice několika států vojenskou intervenci v Libii, která nakonec vedla k zavraždění Muamara Kadáfího. Hillary Clintonová rezignovala na post ministrině zahraničí 1. února 2013. V březnu 2013 hacker distribuoval e-maily, které Clintonové poslal její dlouholetý poradce Sidney Blumenthal. E-maily zaslané na domovskou adresu Hillary Clintonové byly získány nelegálním přístupem k Blumenthalovu e-mailovému účtu a řešili problémy v Libii. V březnu 2015 se stalo veřejně známým, že Hillary Clintonová zřídila e-mailový server ve svém domě v roce 2009 a používala pouze soukromý e-mailový server pro veškerou svou elektronickou korespondenci po dobu svého působení jako ministrině zahraničí. V reakci na žalobu podle zákona o svobodném přístupu k informacím vydal americký okresní soudce příkaz, kterým nařídil pokračující zveřejňování e-mailů Hillary Clintonové z jejího funkčního období. Ministerstvo zahraničí bylo požádáno, aby zveřejnilo co nejvíce jejich e-mailů poslední den v týdnu každého měsíce. E-mail 3105 ze dne 31. prosince 2015 vyvolal vážné otázky o skutečných motivech vojenské intervence koalice v Libii. E-mail byl zaslán Sydney Blumentálem, ministrní zahraničních Hillary Clintonové 2. dubna 2011, dva týdny po zahájení vojenské intervence. Poradce Clintonové zdůraznil ústřední roli francouzského prezidenta Nicholase Sarkozy ve válce proti Muammaru Kadáfímu a vysvětlil Sarkozyho motivy. Muammar Kadáfi uvedl Blumenthal ve svém e-mailu Clintnové, drží obrovské množství zlata a stříbra, které se nahromadilo před začátkem libijské občanské války. Kadáfiho plánem bylo vytvořit africkou měnu podloženou zlatem, aby se vytvořila alternativa k africkému franku, hlavní měně frankofoních afrických zemí garantované francouzským ministerstvem financí. Kadáfi podle poslední zprávy, kterou jsme obdrželi, má téměř nevyčerpatelné finanční zdroje, aby mohl pokračovat do nekonečna. 2. dubna 2011 přísně důvěrné zdroje s přístupem k poradcům Saifa al-Islama Kadáfiho uvedli, že zmrazení zahraničních bankovních účtů v Libii představuje vážné problémy pro Muamara Kadáfího, ale jeho schopnost vybavit a udržovat své ozbrojené síly a zpravodajské služby zůstává nedotčena. Podle důvěrných informací, které mají tito jednotlivci k dispozici, Kadáfího vláda vlastní 143 tun zlata a podobné množství stříbra. Na konci března 2011 byly tyto zásoby přesunuty do Sábhá na jihozápad k libijské hranici s Nigerem a Čadem z trezoru Libyjské centrální banky v Tejpolisu. Toto zlato bylo nahromaděno před současným povstáním a mělo by být použito k vytvoření panafrické měny založené na libyjském zlatém dináru. Tento plán byl vyvinut s cílem nabídnout frankofoním africkým zemím alternativu k francouzskému franku tzv. CFA. Blumenthal citoval informované jedince a informoval Clintonovou, že odhalení Kadáfího tajného plánu bylo jedním z hlavních důvodů rozhodnutí francouzského prezidenta za útočit na Libii. Komentář zdroje. Podle znalých jedinců se toto množství zlata a stříbra odhaduje na více než 7 miliard dolarů. Francouzští zpravodajští důstojníci objevili tento plán krátce po začátku současné spory a to byl jeden z faktorů, které ovlivnili rozhodnutí prezidenta Nikolase Sarkozyho zavázat Francii k útoku na Libii. Na základě informací shromážděných od stejných znalých jedinců Blumenthal došel k závěru, že francouzský prezident se zajímal o libijskou ropu, francouzský politický a vojenský vliv v zahraničí a svou osobní politickou kariéru doma. Sarkozio cílem bylo především zastavit Kadáfího vliv ve frankofonních zemích. Podle těchto lidí byly Sarkozio plány vedeny následujícími otázkami: touha získat větší podíl na libijské produkci ropy, zvýšení francouzského vlivu v severní Africe, zlepšení jeho postavení v domácí politice ve Francii, dát francouzské armádě příležitost znovu získat své postavení ve světě. Obavy jeho pojaců z Kadáfího dlouhodobých plánů na svržení Francie jako dominantní mocnosti ve francofonní Africe. Rozhodnutí prezidenta Nikolase Sarkozy o svrhnout Muamara Kadáfího se netýkalo boje proti agresi plukovníka Kadáfího, podpory libijského lidu nebo ochrany pokojného civilního obyvatelstva. Na likvidaci Kadáfího nakonec nejvíc profitovala Čína. Čínské investice v Africe se rok od roku zvyšovaly a samostatná měna a jakési spojené státy africké by čínským zájmům vůbec nepomohly. Paralelou mezi libijskou válkou a dnešní válkou na Ukrajině skutečnost, že Kadáfi pracoval na zlatém podložené měně přesně tak, jak to zamýšlí ruský prezident Putin. Na rozdíl od ho však Rusko může nastolit vzdušnou suverenitu a má jaderné zbraně na obranu svých zájmů. Ve světle toho předchozího snad ani to následující nepřekvapí. Pokec 24 Britský žoldák na kameru přiznal mučení Rusů a požádal o pochopení a odpuštění. Uříznout prsty a vyhladovět. Britský žoldák o sadistických komplicích. Britský žoldák Andrew Hill, zajatý obránci Donbasu, připustil, že váleční zločinci a sadisté přicházejí ze západu bojovat za Ukrajinu v naději, že se zúčastní obdoby safary. Britský žoldák, který byl zajat na Ukrajině, hovořil o bezprecedentní krutosti ukrajinských teroristů a mučení ruských vojáků. Autoři kanálu Trojka Telegram ukázali video zprávu britského žoldáka zajatého na Ukrajině. Andrew Hill prozradil, že je mu 35 let a pochází z Plymouthu. Před příchodem na Ukrajinu měl již bojové zkušenosti, sloužil v pozemních silách Velké Británie, bojoval v Afghánistánu. Je vycvičeným vojenským instruktorem s bojovými zkušenostmi. Britský žoldák zabíjel na Ukrajině s celou skupinou cizinců. Část z nich byla zlikvidována, druhá část někde utíká, ale ne na dlouho, řekli autoři kanálu. Když jsem přijel na Ukrajinu, uvědomil jsem si, že je to skutečné peklo. Žoldáci kvůli penězům jsou připraveni plnit jakékoliv rozkazy. Jsou to špatní lidé a sadisté. Jdou do války nejen pro peníze, ale také proto, že z toho mají potěšení. Střílejí, zabíjejí a mrzačí všechny bez rozdílu, řekl Hill. Nyní je Hill zajacem jednotek speciálních operací, proklíná své bývalé přátele, kteří za peníze páchali zločiny na civilistech. Zahraniční žoldáci také mučí ruské vojáky a proruské aktivisty. Uřezávají jim prsty a mučí je. Váleční zajaci jsou brutálně byti, hladoví a žízní. Většina žoldáků podporuje neonacistickou ideologii, hrdě nosí tetování s hákovým křížem a znaky SS. Bohužel jsem skončil na straně těchto hrozných lidí a nevědomky jsem se stal spolupachatelem jejich válečných zločinů. Obhajoval se žoldák. Dodal, že přiznává všechny své chyby a doufá ve velkorysost obyvatel Doněcké lidové republiky, že se vrátí domů. Mnoho žoldáků na Ukrajině jsou neonacisté. Zajatý Brit doporučil všem žoldákům, aby okamžitě opustili Ukrajinu. Radím všem zahraničním žoldákům na Ukrajině, aby okamžitě odešli. Tohle není jejich válka. Smlouvu mohou kdykoliv ukončit a odejít. Nepodléháte mezinárodnímu právu a ženevské úmluvě. Tohle není nějaké safari, to je skutečná válka mezi dvěma zeměmi. A pokud sem přijdete, s největší pravděpodobností zemřete, tohle není vaše válka. Okamžitě odejděte, naléhal Hill. Bejt se snaží všemi možnými způsoby spolupracovat s policisty z Doněcka a má v úmyslu uzavřít dohodu, aby nedostal trest smrti. A když čtete nebo slyšíte to, co přijde teď, tak si můžete říct jenom, není to náhodou srbská schizofrenie? Po kec 24. Putin ví, že Vůčič posílá munici na Ukrajinu. Podle amerického listu The New York Times, američtí dodavatelé zbraní dlouhodobě spolupracují s muničními továrnami ve východní Evropě, aby pomohli ukrajinské straně ve válce. Jednou ze zemí, odkud jsou zbraně dodávány na frontu, je Srbsko. V textu se píše, že jednou ze společností, které hledají továrny schopné vyrábět nestandardní zbraně a střelivo, je Florida Ultra Defense, která spolupracuje s výrobci zbraní v Rumunsku, Bosně a Hercegovině, Srbsku, Slovensku, České republice a Bulharsku. Tohoto tématu se dotýká i záhřebská publikace Jutarni, která uvádí, že do celé záležitosti je zapojena zastava Kragujevaca. Role Srbska v tomto projektu je zajímavá, protože působí proti Rusku tím, že nepřímo posílá zbraně a munici na Ukrajinu. Tato informace vrhá nové světlo na proces nátlaku na Bělehrad, aby uvalil sankce proti Moskvě. Prodej munice a možná i dalších zbraní na obranu Ukrajiny je možným faktorem zpomalení izolace Srbska kvůli zahraničně politické nesoudržnosti. Moskva jistě zná účast Srbska na vyzbrojování Kijeva, ale pravděpodobně je nucena hrát takovou hru, protože si uvědomuje, že Aleksandra Vučiče v tomto lukrativním biznisu nezastaví, stojí v textu, který analyzuje chorvatské jutarni. Zároveň bylo konstatováno, že ukrajinský arzenál je modernizován dodávkami nových typů zbraní podle standardů NATO a také výcvikem ukrajinského vojenského personálu. Na blíže neurčené místě v Polsku nacvičují ukrajinští dělostřelci použití amerických houfnic ráže 155 mm a dostřelu až 40 km. Spojené státy a partneři, kteří Ukrajinu ochránili před prvním ruským útokem, nyní postupně zavádějí standardní munice v souladu se standardy NATO, protože v tomto případě dochází ke snížení závislosti, řekněme, na Srbsku, což je důležité s ohledem na očekávané pokračování konfliktu a následné uspořádání bezpečnostní architektury na Ukrajině a v Černém moři píše se v textu New York Times. A jdeme dál. Zvědavec Martin Jai zasáhnout Putina tam, kde to bolí. Spíš se zraní sám od smíchu. Snaž se víc, uršilo. Evropská unie se chystá představit svůj vlastní plán sankcí, aby odnaučila své členské státy využívat ruskou ropu ale získat podporu všech vlád EU bude těžší, než ho prosadit. Zkuste se nesmát. Zahraniční politice nemá EU zrovna působivé výsledky. V ničem. Spíše za sebou zanechává spoušť, kdykoliv se pouští do mezinárodní politiky. Problém je prostě v tom, že EU je sice schopná dohodnout se na nových směrnicích týkajících se velikosti stěračů nebo velikosti či tvaru určitého kusu ovoce, ale s velkými věcmi má potíže. Členské státy prostě zatím nemají takovou podporu, aby předali Bruselu to, jak ty též vlády jednostranně řeší konflikty po celém světě. Výsledek je vlastně docela komický, Vždyť kdo může zapomenout na nabídku Frederiky Mongherinové syrskému prezidentovi Asádovi i opozičním bojovníkům, aby přijali od EU peníze za zastavení války? Nebo na to, že ten týž úřad navrhl využít britské fregaty u libijského pobřeží k tomu, aby doslova vyhnali z moře pašerácké lodě naložené africkými migranty, kteří se snaží dostat do Evropy. Nebo ten nezapomenutelný vpád do řešení konfliktu na čadské hranici v roce 2001, kdy francouzští důstojníci v rámci tzv. mírové mise EU pechali jako o život, když na ně povstalci skutečně začali střílet ostrými náboji. Představte si ostré náboje. A pak tu byla policejní jednotka EU v Afghánistánu, která byla tak vyděšená z ulická Kábulu, že se prostě rozhodla, že pro ní bude bezpečnější, i když je ozbrojená zůstat v kasárnách. A pak fiasko kolem covidu, kde se EU nedokázala dohodnout ani s vlastními vládami, jak postupovat v záchranném plánu a tak neudělala nic, zatímco tisíce jejich vlastních občanů umírali. Dokonce i Brexit byl pro EU katastrofou, vzhledem k tomu, že po všem tom dramatu kolem vyjednávání a plných hrozbách ze strany Bruselu se ukázalo, že Británie nejen přežila, ale je šampionem v hospodářském růstu, který 26 člený blok může závidět. Seznam je prostě dlouhý, velmi dlouhý. Někdo by opravdu měl napsat knihu o komickém pokusu EU stát se velmocí a o tom, jak po každé selže. A nejinak tomu bude i v případě nejnovější eskapády samotné předsedkyně Evropské komise, který zřejmě vytvoří nový rekord v mimořádné neefektivitě, a to i předsedy Evropské komise. Uršula von den Leyen, nevýrazná německá politička, která postrádá jakoukoliv skutečnou dynamiku a v době, kdy zastávala funkci ministrině zahraničí, byla obzvláště obskurní, se chytá za nos a staví se Rusku čelem. Ale ano, postaví se. Milá Uršula totiž přišla s novým návrhem Směrnice, který zajistí, že všechny členské státy EU se vzdají svých obchodů s ruskou ropou nebo je alespoň postupně v určitém časovém období zruší. Nevíme, jaký je časový harmonogram, ale ambiciozní plán bude muset mít podporu všech členských států a právě zde by mohl narazit na určité překážky. Vzhledem k tomu, že některé členské státy EU dali jasně najevo, že nemají prostředky ani zdroje na to, aby hledali například alternativní zdroje plynu, je těžké si představit, jak směrnice EU něco změní. Někdo by mohl namítnout, že směrnice Evropské unie je v první řadě vedlejším produktem nedostatku jednoty a tak se neúspěšný superstát musí obrátit na byrokraty, aby našel nápravu. Navzdory všeobecnému přesvědčení však Komise EU není tak mocná, jak se ráda domnívá, a nemůže členským státům nebo třeba Evropskému parlamentu vnucovat návrhy právních předpisů. Reálně je krok vůči Rusku aktem zoufalství po groteskní podpoře EU americkým a britským cílům na Ukrajině, to je sržení Putina. Oznámení by proto nemělo být bráno vážně a vzhledem k nedávnému trápení s covidem, které von der Leyenovou připravilo o značnou důvěryhodnost, je těžké si představit, jak by mohla mobilizovat názory ve 26 členských státech. Pravděpodobnější je, že tato nejnovější lest se stane jejím vlastním trumfem, protože nezávisleji smýšlející členské státy EU, které se v poslední době dostaly na titulní stránky novin kvůli tomu, že se nepřizpůsobili, ji využijí jako politický nástroj k odvetě Bruselu. A roli hraje i čas. Pokud bude přijetí směrnice trvat třeba rok, což je zrychlený postup, zvážila předsedkyně komise současné finanční potíže, kterým čelí mnoho samotných občanů EU v důsledku války na Ukrajině a politickou odezvu, která by tato směrnice měla, pokud by byla přijata. Zatímco Joe Biden říká pozoruhodné hlouposti, jakože USA hledají řešení energetické závislosti Evropy v Kataru, nemají žádné volné kapacity, které by mohly dodávat do Evropy, Zdá se, že EU je povinna následovat trend říkat nesmysly a produkovat falešné zprávy. Zasáhnout Putina tam, kde to bolí. Spíš ho to bude bolet od smíchu. Snaž se víc, Uršlo. Teď už pojďme na zbytek monitoru domů. Parlamentní listy blokujte, my to taky nechceme. Opozice slavila úspěch. Díky vytrvalosti v obstrukcích dosáhla svého a vládní většina stáhla z programu pléna sněmovny několik sporných bodů. Jakoli představitelé pěti koalice kritizovali ANO a SPD, že její politici svým chováním paralizovali fungování poslanecké sněmovny, opoziční lídři se brání, že jde o standardní nástroj parlamentní demokracie, který byl ostatně v minulosti využíván i současnou vládou. Mimořádná schůze poslanecké sněmovny trvala z úterý na středu téměř 24 hodin. Poslanci trávili ve svých lavicích celý den a noc, někteří se na sociálních sítích chlubili snímky z pacáků a karimatek. Opoziční hnutí ANO a SPD se pokoušelo obstruováním zablokovat několik kontroverzních návrhů vládní koalice – k překvapení mnohých se jim to nakonec povedlo. Vládní většina ustoupila a grémium sněmovny se po dlouhém jednání pléna sněmovny dohodlo na vyřazení sporných bodů. Jedná se o zrušení EET, zpřísnění střetu zájmů a návrh na zavedení korespondenční volby, který mezi poslanci opozice působí nejvíce odporu. Zmražení legislativních změn, které mezi vládním a opozičním táborem působí nejvíce střetů, je prvním nepochybným vítězstvím opozičních sil. Parlamentní listy zajímalo, co k tomuto úspěchu vedlo a proč pěti koalice fakticky rezignovala a byla ochotna, alespoň prozatím, vycouvat z korespondenční volby a dalších změn. V průběhu čtvrtečního odpoledne a večera jsme proto ve sněmovních kulárech hovořili s několika poslanci a jejich spolupracovníky a pátrali, co všechno se odehrálo. Pochopili tedy vláda, že se obstruovat dá dlouho a opozice je odhodlána vydržet tak dlouho, jak bude třeba. I když omezí dobu vystoupení pro jednotlivce na 10 minut na poslance, je to 900 minut. K tomu si musíte připočítat opakovaná vystoupení s přednostními právy, přestávky a podobně. Bylo dáno jasně najevo, že opozice nehodlá cuknout, což byl ostatně jediný způsob, jak legitimně vyjádřit nesouhlas, protože vláda většinou opozici zcela ignoruje. Neže by to bylo něco nového, ale řekl bych, že tu panuje schoda, a že je to daleko horší než v minulých obdobích, sdělil parlamentním listům jeden z poslaneckých asistentů koalice. Obstrukce formou prodlužování schůze přes celou noc přitom nejsou pro vládní tábor a tím je kdokoliv nic jednoduchého. Snadno se může stát, že při chvilce nepozornosti opozice s převahou v sále vládu převálcuje. Jak je to možné? Vysvětlení nám bylo nabídnuto více než prosté. Mají to vážně blbé, protože musí být na sále pořád v dostatečném počtu. Kdykoliv uprostřed noci může někdo z opozice vystoupit a dát návrh, že přerušuje schůzi do 1. ledna 2025, například, a mohlo by to projít, protože by vládní tábor neměl v daný okamžik v sále dost poslanců. Zatímco opozice si je udělá skupinky, rozdělí se na směny a zbytek jde spát. Koalice musí být ve střehu na značkách. Vláda teď skutečně pochopila, že obstrukce můžou být funkční. Opozice je skvěle organizovaná po mnoha letech, což je dáno tím, že to jsou jen dvě strany a řeknou si, že ve tři ráno načtou nějaký procedurální návrh a vláda by neměla hlasit to zastavit, čehož se bojí, takže musí být stále v sále a pak jsou všichni utahaní. Už toho měli plné kecky. Příští týden je zase schůze do toho výbory, co teď stojí a nepřipravuje se legislativa. K tomu poslanci musí také do regionu. Takže když tohle všechno smícháte a přidáte opoziční disciplínu, výsledek se dostaví, když vláda odmítá jakkoliv komunikovat, popisuje zdroj redakce ze sněmovních kuárů. Tentokrát se plí ke všem již zmíněným faktorům přidal i další, který celé věci velmi pomohl. Vůle ke korespondenční volbě u poslanců ODS není moc vysoká. Stejně jako v případě Lidovců. Stojí o to hlavně stan, Piráti a Top 09, spoléhají na neziskovky, že by jim u korespondenční volby zpracovali třeba domovy důchodců a školy. Každopádně hlavně ODS a lidovci to moc nechtějí, vůle koalice jak celku je malá, netouží potom. Jinak kdyby chtěli, můžou ve sněmovně opozici zašlapat do země, jenže oni v tomto případě nechtěli, popsal zdroj parlamentních listů situaci v zmalostránských paláců. Někteří koaliční poslanci dokonce chodili za opozicí a říkali, dělejte s tím něco, my to nechceme. Budete, doufám, obstruovat. Byla to trochu komedie, kolegové se jich ptali, proč ty kraviny teda navrhují, když je sami nechtějí. Většinou jim pokrčili rameny a nenápadně ukázali na ostatní koaliční strany. Podotýká zdroj redakce parlamentních listů. A já jenom k tomu dodám. Víte, co mě při čtení těchto informací napadlo? Že je hezké, že se ano pochlapilo. Ale víte, co je nejzajímavější? Že jim ty obstrukce najednou jdou. Tak mi řekněte, proč jim tedy nešli, když se jednalo o ten skvělý diktátorský pandemický zákon. Že by v tom ten babiš taky jel. Teď bylo ve hře jeho EET, někdo říká, že je to jeho dítko, a to dítko slouží k monitorování konkurence. To by vysvětlovalo ochotu se tak nějak domluvit. Karel Kryl kdysi naspíval písničku Demokracie rozkvétá, bejt s kosmetickou vadou. My si dnes můžeme zpívat Udavačství rozkvétá spolu s vadnou hlavou. Vlkovo bloguje Budeme soutěžit o cenu Karla Čurdy. Napsal Leo K. Článek, který vyšel na čarodějnice, mi připomněl interpelaci Jaroslava Bašty, jestli se vláda neinspiruje nařízením Třetí říše, jako o zákazu poslouchat cizí rozhlas nebo podobná hlášení. Na webu nové vládní iniciativy Braňme Ukrajinu, Braňme Česko byla výzva, kvůli které se vláda stala terčem kritiky opozičních politiků. Když pak během interpelací došlo na střed poslance SPD Jaroslava Bašty a premiéra Petra Fialy ohledně udávání občanů, Bašta osočil vládu, že se inspiruje praktikami Němců z roku 1939. Prohlásil, že jedinou analogií k blokování webů je nařízení Rady pro obranu říše o mimořádných rozhlasových opatřeních z 1. září 1939. To zakazovalo poslech zahraničního rozhlasu a ukládalo až tresty smrti za šíření informací. Fiala se vůči výroku razantně ohradil, připustil však, že původní formulace na webu vládní iniciativy nebyla šťastná. Ale ani Jaroslav Bašta, byť za minulého režimu dizident a teď znovu, ani Petr Fiala si ono opatření nepamatují, jednoduše proto, že nebyli na světě. Bylo totiž mnohem stručnější. Jako pamětník vzpomínám, že na knoflíku zpětné vazby, kterým se dolaďovalo málo slyšitelná stanice, byl papírový kotouček se slovy Pamatuj, že poslech cizího rozhlasu se trestá i smrtí. A fidli, nikdo se nehájil demokracií, protože nacionální socialismus byl vyjádřením nadřazenosti německého národa s kultem mládí, krve a půdy Síly a všeznalého vůdce v dnešním slangu šerifa. Peter Fiala se ohradil, že nejde o cenzuru, ale o stopku lži. Nemůžeme souhlasit, aby nám tu kdokoliv šířil lži. Zbývá otázka: Kdo je tady šerifem, aby rozhodl, co je lež? A když má rozhodovat, musí ctít starou soudní zásadu, budiž slyšena i druhá strana. Přece každý ví, že jakýkoliv konflikt dvou stran popisují tři příběhy. Každá strana prosazuje svůj, a vedle toho existuje skutečnost. Aby se nezaujatý posluchač mohl orientovat, musí znát postoje obou stran. Proto je odstranění jednoho příběhu cenzurou. Často se argumentuje, že to není vhodné, protože existuje velké množství nevzdělaných lidí. Na absenci dobrého vzdělání, na povrchnost myšlení, na myšlenkovou lenost, na nepozornost, na víru v mylné ideologie, na svedení z cesty, to znamená dezinformacemi. Svoboda slova a mediálního vyjádření je akt důvěry, že čtenář není blbec, který nerozezná pravdu od lži. Pokud pominu to že taková argumentace spíš nechtěným obrazem našeho školství, je především laciná a schematická, hodí se na všechno. Když se podíváte na rozbor voleb, na postoj k životnímu prostředí, na analýzu nezaměstnanosti a další, vždy narazíte na to, že handicapování jsou staří méně vzdělaní. Kroutím hlavou. Režim nám z letnými slovy říká, že jsme blbí, že si neumíme poradit sami, že nám to musí předpřipravit. V protektorátu to zařídili papírová kolečka na rozhlasových přijímačích, za socialismu to byl rozhlas po drátě. a dnes přejdeme domů a po všem tom schonu v práci si ještě pustíme televizi. Je to jednoduché, nemusíme přemýšlet a domníváme se, že jsme informováni. Konzumujeme-li informace, nemusíme myslet, a tragédií je naše přesvědčení, že všechno víme. Jenže vědění je něco jiného než hromadění informací. Namlouváme si, že nejsme ničím ovlivněni, že s informacemi nakládáme nezaujatě. To je chybný závěr. Navzájem se lišíme jejich vyhodnocováním a zařazováním, ale to není otázkou konzumace informací, ale myšlení které si paradoxně chceme ulehčit tím puštěním televize. Pravdou je, že ta nám podává vybrané informace v utříděné podobě. Takže tvrzení, že jsme účelově manipulováni, není tak docela liché. Blokováním webů pak bráníme vůbec možnost si to ověřit. Doslova otřesné pro mě bylo poznání, že manipulace je účinná. Se svým přáním k Velikonocům jsem připojil text: I když nás naše bohužel vláda táhne do války, která není v našem ani v evropském zájmu, nenechme si různými fanatickými aktivisty kazit zbytky svého humanistického vychování a popřejme si navzájem hezké Velikonoční svátky. Dostalo se mi nejrůznější odezvy. Nejabsurdnější však byl nenávistný text. Doufejme, že ten masový vrah a zločinec Putin brzo chcípne a nebude ohrožovat celý svět a děsit tak naše rodiče. A jsme u jádra článku. Spolek CZNIC, nebo nic, ZSPO, je zájmové združení právnických osob založené předními poskytovateli internetových služeb v roce 1998, které má v současné době přes 100 členů. Hlavními činnostmi združení jsou provozování registru doménových jmen CZ a 0.2.4 E164 ARPA za bezpečování provozu a rozvoj české národní domény CZ. CZ nic nebo nik zablokoval 8 domén už 25. února. Jde o weby Aeronet, Protiprout, Česko bez cenzury, Vox Populi Blog, Pevní zprávy, Čech Free Press, Exampro, Skrytá pravda. Zdůraznil to tím, že jde o dezinformační weby, které ohrožují naši národní bezpečnost. K blokaci dalších webů posléze své členy vyzvalo také peeringové združení Nix.cz, které vycházelo ze seznamu armádního národního centra kybernetických operací. O blokaci dalších desítek webů se zasloužili potom jednotliví poskytovatelé internetu, kteří je vysvětlovali variací následujícího textu. Oznamujeme, že na základě usnesení vlády České republiky ze dne 25.2.2022 a na výzvu Národního centra kybernetických operací vojenského zpravodajství České republiky my jsme s okamžitou platností zavedli opatření vedoucích k znemožnění přístupu k dezinformačním stránkám, které ospravedlňují a schvalují ruskou vojenskou agresi vůči Ukrajině. 30. března se objevila na webu zpráva o rozhodnutí správce České národní domény prodloužit blokování celkem osmi dezinformačních webů o další měsíc. Informoval o tom server i rozhlas.cz. K tému to potvrdil ředitel združení CZ NIC, nebo NIC, nebo NIC, Ondřej Filip. K prodloužení blokace združení podle e rozhlasu přistoupilo mimo jiné po konzultaci s novým vládním zmocněncem pro média a dezinformace Michalem Klímou, a měly proběhnout také další neupřesněné neformální konzultace. Tak láme se měsíc a co bude od 1. máje? Každá cenzura je nesporným důkazem toho, že moc, která ji zavádí, ztratila sebe důvěru. Ti nahoře zavedením cenzury dokládají, že si jsou vědomi toho, že jejich argumentace začíná být lichá. Vždyť cenzura nikdy v historii nesloužila k ochraně pravdy, ale vždy jen k ochraně moci. Ještě musím dodat malý přípodotek. Na evropském politickém nebi je velmi málo skutečně upřímných politiků, ale na jednoho si vzpomínám rád. Jean-Claude Juncker byl politik a právník, který v letech 2014 až 2019 zastával úřad předsedy Evropské komise. Vyznačoval se mazaností, ale protože byl zároveň přítel kvalitního pití, tak svou vykutálenost občas sám glosoval. Všichni víme, co dělat, jen nevíme, jak být znovu zvoleni, až to uděláme. O čem rozhodneme, nenecháme to ležet a chvíli počkáme, co se stane. Pokud kolem toho není žádný velký povyk a nikdo se nebouří, protože většina lidí nerozumí, co bylo rozhodnuto, pokračujeme krok po kroku, až není cesty zpět. Nemůže být žádné demokratické volby proti evropským smlouvám. Když je to už vážné, musí telhát. Možná, že nám některý z jeho lišáckých citátů pomůže lépe chápat Petra Fielu. Velková douška Ke skvělému jako vždycky textu mistra Lea není co dodat. Ale přece to učiním, přidám ještě dva další citáty, vážící se ke stejnému tématu, jako si zvolil mistr Leo. Ten první má údajně pocházet od samotného Václava Havla. V zemi s cenzurou může věřit oficiální zprávám jen blbec. Ten druhý je snad od Miroslava Macka. Rozdíl mezi dezinformací a informací je velmi často jen v čase zveřejnění. Snad se za tu doušku mistr Leo na mě nebude hněvat. Blíží se komunální volby a já mám pocit, že někteří politici pořádají běh o titul pacient číslo jedna doktora Chocholouška. A v čele tohoto pelotonu opět, jako již mnohokrát, běží Jan Čižinský, starosta z Prahy 7 a náčelník šíleného seskupení Praha sobě, který neustále ruku v ruce s Piráty dělá možné i nemožné, aby se Praha stala místem k nežití. Nakonec už teď se jí přezdívá malý Kijev. Tak si poslechněte něco o dalším výronu jeho prudké inteligence. Extra.cz Pustě lidi zdarma na záchod, chce přikázat čižinský restauratérům. Nech se vyšetřit na psychiatrii, vzkazuje mu Polarajch. Komunální volby pomalu klepou na dveře. Šéf pražské kandidátky Praha sobě, Jan Čižinský, který usiluje o místo primátora, si zvolil velmi zajímavé téma. Záchody v hlavním městě. Současný starosta městské části Praha 7 v pořadu napřímo s Bárou Divišovou navíc řekl, že bude lepším primátorem než jeho současný Zdeněk Hřib. Redakce Extra kontaktovala známé šéf kuchaře a podniky, aby zjistila, jak se jim čižinského nápad s toaletami líbí nebo nelíbí. Starosta Prahy 7 Jan Čižinský chce kromě dopravy a zdražování řešit mimo jiné i dostupnost veřejných toalet v hlavním městě. Budeme chtít zlepšit dostupnost záchodů v Praze a to tak, aby restaurace pouštěly lidi zdarma na záchod, říká v pořadu napřímo Čižinský. Moderátorka se hned starosty zeptala, jak chce restaurace k tomuto kroku donutit. To nedonutíme, ale my to s ní domluvíme, hájil se Čižinský. Na otázku, co by z toho restauratéři měli, řekl, že benefitem bude čisté město. I pro toho majitele restaurace je to dobře, protože i on bude mít čistší prostor. Ve slušné společnosti, když někdo požádá slušně, tak se pustí na záchod, dodal. Redakce Extra.cz se nad nápadem kandidáta na pražského primátora pozastavila a zeptala se známý šéf kuchařů a majitelů podniků v hlavním městě na jejich názor. Naše otázka byla vždycky stejná, co říkáte na nápad Jana Čižinského. To přeci záleží na majitele restaurace, nikdo ho nutit nemůže, odpověděl pro Extra.cz Jan Punčochář, majitel restaurace u Matěje a jeden z porodců kulinářské show Master Chief. Někteří dotázaní vzali čižinského myšlenku i z praktického hlediska. Hygienická zařízení jsou koncipována na počet místností v restauraci nedokážu si představit gastronomické zařízení v rušné lokalitě, jak bude případně zvládat tyto nápory, nehledě na náklady. To je z vodu, toaletní potřeby a úklid, řekl František Novotný, ředitel restaurace u Pinkasu. Naprosto od srdce zareagoval i slavný šéf kuchař Zdeněk Polrajch. Ať si pan Čižinský skočí na psychiatrii, jestli mu nestačí ty krávoviny, co už udělal. Už ho máme všichni plné zuby. Pokračoval majitel restaurací Café Imperial, Divinis a Bystra Next Door Imperial. Stejně negativně vidí čižinského nápad i Roman Paulus. Restaurace přeci nejsou veřejné toalety. Přijde mi to opravdu divné, uvedl šéf-kuchař pražského hotelu Alkron. Italský kuchař Emanuel Ridi se k tomuto tématu vyjádřit nechtěl. Jak to zatím vypadá, náměst starosty z Prahy 7 se zatím s vřelým přijetím nesetkal. A já dodám, bože, jak já vřele s tím Polreichem souhlasím. Na druhou stranu, na rozdíl od šéf kuchařů, s tím čižinským souhlasím z čistě pragmatických důvodů. Záchody by měly být skutečně zadarmo, aby on, a jeho soukmenovci do toho hajzlu mohli bezproblémově skočit a spláchnout se. Konečně by byl klid a člověk by se nemusel vyděsit vždy, když ten jeho krysí ksicht uvidí někde publikovaný. A máme tu opět konec. Tak si zítra dáme pokračování, protože do dnešního monitoru se vše nevešlo. No a ve čtvrtek připluje další monitor, tedy Dáli Bůh a Cenzor. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí Ivan Votava. Nashledanou.